Děkuji za slovo, vážený pane místopředsedo, kolegyně, kolegové. Já pomalu ztrácím naději, přestože jsem podpořil jednání poslanecké sněmovny na toto téma, že to dává nějaký smysl. A řeknu proč. Podívejte, po těch pařížských atentátech se Britové naučili francouzskou Marseillezu, aby tím prokázali nějakou solidaritu a snad hledání nějakého společného řešení. No ale co zatím slyším tady? Ideologické, komunistické projevy proti americkému kapitalismu na straně jedné a na straně opozice podle mého názoru vidím neschopnost překročit aspoň o kousek ten vnitropolitický boj mezi koalicí a vládnoucí, tedy opozicí a vládnoucí koalicí. Mně se zdá, že prostě se tady vede i na toto téma nějaké české vnitropolitické, nějaká česká vnitropolitická bitva. Já myslím, že jestli by měla mít tato debata smysl, tak má smysl jenom tehdy, abychom se možná jako Francouzi a Britové pokusili nějak solidárně a s rozumem a s nadhledem ten problém řešit. Zatím tady zaznívá jenom odmítáme americký kapitalismus, odmítáme to, co říká česká vláda, odmítáme všechno, co kdy kdo navrhl. Tak pojďme obráceně. Navrhujeme. Říkejte tady, navrhujeme, co se má dělat. Pak to možná bude nějak symbolicky podobné tomu, že Britové se naučili Marseillezu a Francouzi tomu řekli, my jsme to netušili, že nás mají opravdu rádi. Děkuju za pozornost. Děkuji za